Chcete ještě jeden? Tak to máte smůlu. Tak to běž pozbírat a odnes to zpátky nahoru. Ne, vážně. Já jsem chtěla ještě o jednu věc vás poprosit. Abyste dneska v rámci historického víkendu naposledy zatleskali za prvý sobě, protože jste byli fantastický, my jsme rádi za to, kolik vás přišlo, jak jste chodili na všechna vystoupení, a za druhý samozřejmě i všem dnešním účinkujícím. Sláva vám, sláva jim! Jste úžasní, děkujeme, přijďte i zítra a pro dnešek už dobrou noc! Žádný průšvih na cestě domů, zítra v 10 dopoledne se sejdeme.